Stůj! Stoupil jsi na území Skingardu! Vysvětlete to! Co? Tady... děláte... Můžeme s tím pokračovat. Řekl jsi, že to najdem tady. Je to tady. Z toho, co jsem zjistila, měl Natarios skrytou cestu do Abersku. Pod tímto hřebenem. Uzavření pod ledem a vodou. Nerušen po tisících letech. Tak, otevřeme cestu. Firku, budeš hodovat na elementárních silách dole. Probudíš starší z jejich spánku a spal každého, kdo se nám postaví do cesty. No. Vynikající. Draktoruje podlehnou po pokušení po Aberusu a rozpoutají nejtemnější noční můru. Aspektu. Pojď, máme dlouho něco na práci. Nechte děti Netaru nárokovat si své prvozenství. We'll be right back.